Takže čau čau lidi, tady Hevry se vítám vás u dalšího videa po dlouhé době a jdeme si zahrát PUBG Mobile. Ano, už jsem několikrát říkal, že už ho přestanu hrát, ale přesto jsem ho začal zastočit. Bude o tom víc videí, protože mě to mega začalo bavit teďka. A pokud se vám tohleto video bude líbit, dejte like. Dejte takových 10 likeů pro další takovýhle video. A nějaký jiný video, třeba jak otevíráme nějaký unboxing. A pokud tady bude 20 lajků na tady tímhletým videu, tak na Vánoce udělám další otevírání dárků. Takže pokud to fakt chcete, tak dejte tady 20 lajků a bude otevírání dárků. Samozřejmě pokud jste tady nový, tak dejte odběr se zvonečkem. A nebo žádný ty videa z PUBG, anebo z toho co to je za vlastně za otevírání dárku, tak musíte mít u mě odběr jako a zvoneček, hlavně zvoneček, abyste viděli další takovéhle videa a byl tam dokonce bata. Jdeme na hru. Zavřem. Lidi, první kill. Nic jste měl nejspíš. Tady nic není. Co tady? Ale bandáže, ta se mi bude hodit. Já jsem ho vůbec neviděl. Ten parchan byl úplně schovaný tady, já ho vůbec neviděl. Jsem asi slepej, tyjo. Jdem se kouknout do baráčku. Hej, jdu do baráku! Hej! Jdu do baráku! Tak. Jsem se lekl. Hello? Hello? Vezmeme si Bugatti. Co to? No scope. Počkej. Já ho předělám.
Jo, tady je auto. Tak co tu měl? A jsou čerty, a jsou No, proč? Proč? Babičko. A proč máš velké oči, babičko? Tak možná jen s kusem pošlím. Můžu, víš? Můžu ti sluchátka za chviličku. Pak já ji tobě vláčím. Ty sluchátka, prosím. Nekecej. Nekecem už. Já kecám. Já to věděl. Zase jsem to rozbil, už to se mi jde fakt dát. To nejde. Tak asi bude to Buď potichu. Ale dívej se, co to tam nejde dát. Jo, hele. Pšt. Hele. Jo. Nejde to tam dát. Jde to, já si dělám zase slavu. Ježiš, nech toho. Ježiš, nech toho. Je mi jedno, jestli mě někdo snipne. Já pořád nikoho nevidím, to je pět debilní. A už někoho vidím. Lidi, já vyhrál! Hovno! Lidi, to se tak vyplatí. Čekejte, koukejte, já vám ukážu toho pána, co mi tady vyjde. Takže lidi, tohle by bylo pro dnešní video všechno a u dalšího takového videa zase